Dobrý den, jsem tiskový mluvčí týmu HC Bleskosvodí Žamberk. Kaky, připrav se. A opakujte po mně. Opakujte po mně. Jsme Nejlepší. Ne. Ahoj, já se jmenuji Ondra a tohle Jaký Ondra? Vlastně oba dva jsme Ondrové a dobrý, trapný, jo. A dobrý, jo. dobrý, jo. Asi nejlepší, jo. A kluci, za jaký tým hrajete? Tak určitě, no. Jako my hrajeme hlavně dobře, no. Počkej, Jako snažíme se hrát jako líp, ale... To je trapný, ne? Dobrý den, jsem tiskový mluvčí týmu HC Bleskosvodí. Letní příprava právě začala. Žamberk, ty Co? vole. Ne. Kamile, pojď jedem znova. Právě začala. Ticho, A myslím, že to ticho, bude dobrý. ticho. Koukneš se na nás, řekneš, myslím, že to bude dobrý. A pak záběr teprve. Počkej, a on ještě ani se nedostal do půlky, že jo? Počkej, příprava na sezónu. Ty půjdeš rovně a půjdu. Jedem, Tady, dáme formaci. Jo, já chci zdát. jedem. Tak zdát. Dobrý den, jsem tiskový mluvčí týmu HC Bleskosvodí Žamberk. Příprava na sezónu právě začala. To nemá cenu, ty vole. Prosím,